Dobrý prvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála, bývalý místopředseda KSČM a právě mi volá. Takže slyšíme se? Dobrý večer nebo dobré odpoledne? Ano, slyšíme se. Výborně, Pepo, takže zdravím po čase opět ve studiu Beta Svobodného rádia a přeji ti krásné povídání. Napodobně, jsem rád, že jsem tu znovu. Navzdory všem hloupým řečem, které se v poslední době kupí z jistých kruhů kolem svobodných vysílačů, ale o tom si ještě určitě popovídáme. Tak v první řadě, a to zajímá naše posluchače, zajímá to i mě. Co říkáš, prosím tebe, tomu v poslední době, tomu velmi neblahému vystupování kandidátů, předních kandidátů do Evropského parlamentu, především paní Konečné a potom kandidáta Artioma Koryagina, který byl na tom Václavském náměstí ve společnosti sluníčkářů, evropských profesionálních demonstrantů a narušovali tam ohlášenou a velmi klidnou a úspěšnou demonstraci nebo mítink SPD. To je pozvánka k dalšímu tématu. Já začnu těmi mladými kluky, bylo jich tam snad 9 nebo kolik, a z nich nejviditelnější Artiom Koryagin. Ano. Ty kluci skočili na špek, mám-li být upřímný. Protože ty správně říkáš, že prapůvodcem nápadu spáchat něco podobného na Václavském náměstí vůbec nebyli mladí komunisté, ale byly to struktury, které slouží někomu úplně jinému, jejich šéfové ani česky neumí. Jsou to ve finále jsou to zločinci v bílých límečcích, kteří rabují finanční trhy a pak si zakládají roztodivné takzvané neziskovky a mají větší vliv často na boj o veřejné mínění než 10 milionů ostatních lidí, protože proto mají prostředky a maskování a tak dále. Ti mladí kluci se tam dostali z malé části, protože když řekneš mladému komunistovi, že je třeba bojovat proti fašismu, tak pro ně je to svatá věc. A když mu to někdo nakuká, tak jak to nakukali jim, no tak bohužel ti kluci na ten špek skočili. Ale mezi všelijakými Soroši a třeba takovým Artiomem Koryaginem samozřejmě jsou ještě mezistupně. To je ta levice na baterky, která v poslední době má velkou módu takzvaně bojovat proti fašounům, jak oni tomu říkají. Ty asi tušíš, která jména mám na mysli. Ono konec konců se to dá dohledat velmi snadno na sociálních sítích a jinde, ty plamenné výzvy boji proti fašounům. Na tom je několik věcí velmi příznačných. Já začnu Ivanem Davidem. Ivan David, luxusní levicový intelektuál, který má schopnost, na rozdíl od té levice na baterky, dohlížet až k podstatě věci, umí velmi hutně vyjádřit to, oč kráčí, má velmi bojovnou a inteligentní argumentaci, tak Ivan David se stal šéfem kandidátky hnutí SPD. Normální člověk by se zaradoval a řekl bych, tak výborně, tak je šance, že bude v Evropském parlamentu další inteligentní a přitom bojovný, nikoli připodělaný s prominutím člověk, který už mnohokrát prokázal, že umí bojovat za zájmy této země a jejich dolních 10 milionů, tak tomu fanděme a pomozme tomu a tak dále. Ivan je můj přítel a vídám ho, jak má chudák někdy trošku takovou zaraženou tvář. Z toho, kdo všechno mu kope kope do kotníku, jenom proto, že se stal lídrem kandidátky SPD. Tam je samozřejmě první otázka, proč mu nenabídla tu kandidátku některá z parlamentních levicových stran. Kdyby byli jeho zdobou. Protože se tak nestalo, tak druhá otázka zní, na to se tam měl chodit doprošovat. A Ivan David bojuje proti dnešnímu fašismu i proti, řekl bych, stínu fašismu v minulosti 100x víc,
než ti, kdo ho ostouzejí z toho, že snad je nějakým komplicem extrémní pravice a podobně. A tak to je jeden aspekt. Druhý aspekt, a ten jsem neváhal říct lidem na tom Václavském náměstí, já jsem si sice neúčastnil té demonstrace na žádné straně, ale čirou náhodou jsem šel okolo, když se k ní schyloval někdy kolem 16. hodiny. A mě tam zastavili asi 4 lidé, což mě svým způsobem potěšilo, každý zvlášť. A říkali, pane Skálo, vy jste nás přišel podpořit. Já říkám, ne, tak neuražte se, já nemohu tady teď být, já mám bohužel něco časově naléhavého, jinde jdu čirou náhodou okolo. A co říkáte tamhle těm klukům a těm, co tady chtějí dělat randál? Říkají tomu ještě olympiáda. Ano. Já říkám, no, jak vám to mám říct, no, je mi to líto a stydím se za to. Mrzí mě, že tam jsou i kluci, prostě, kteří jsou členy stejné strany jako já. Zkuste jim to prominout, jejich nápad to není, ale hlavně vám chci říct jinou věc. Když si mám vybrat, kdo je tady čovatelem toho, čím se tak neblaze s proměnutím vyznamenal fašismus, tak je to pro mě jasné. Kdo se dopouští nejbrutálnější podobě toho, co je typické pro fašismus, aniž bych tvrdil, že to je sám fašista, tak vybláze nejsem. To jsou přeci vlády zemí, které vedou brutální agrese v rozporu s mezinárodním právem a s děsivými následky pro napadené země. Tedy také ona Evropská unie, proti níž se ta demonstrace odehrávala. Není mi známo, že by zabil jednoho jediného člověka, nejen osobně, ale i jakýmkoliv svým přičiněním slovním, nějakým prostě, že by někoho k tomu postrčil. Ani Tomio Okamura, ani ministr Salvini, ani Marine Le Penová, z čehož neplyne, že mám stejný světový názor, jako mají oni. Každý jsme svůj a tak dále, ale mám-li hodit na váhy mezi těmito dvěma stranami s prominutím, tak je zřejmé, že jaksi škodí této zemi a světu podstatně nepoměrně víc, se to vůbec nedá srovnávat. Tak ti lidé byli docela potěšení, když jsem to takto postavil. A když jsem si vzal do slova, už nepovedu ten logik, rád bych zdůraznil ještě jednu věc. Tyhleti rádoby levičáci, které si režim tak hýčka a piplá a dělá z nich giganty ducha, vždycky podobný krok udělají v tu nejnevhodnější dobu. SPD přijalo třeba u příležitosti 70. výročí NATO stanovisko, které říká jasně a nedvojsmyslně, že NATO není obranným, ale útočným paktem. To je první případ za posledních 30 let, kdy kromě Komunistické strany Čech a Moravy z parlamentních subjektů někdo měl odvahu toto říci nahlas. A přesně ve chvíli, kdy se toto stalo a kdy se tím rýsuje, řekl bych, nový prostor, nová šance pro nějakou racionální součinnost prostě a tak dále, tak tihleti rádoví levičáci vyrazí z hesly, že budou bojovat proti fašounům. To není k smíchu, to není jenom k smíchu, to je k pláči. Já prostě jsem zásadně proti, jsem za to i některými z nich tak trošku ostouzen, že jako jsem si taky zadal, já nevím, z fašouny pomalu a podobně, ale je mi to úplně jedno, protože pravda je taková, jak říkám, a budu si za ní stát. Právě mě zarazilo nejenom ta účast těch mladých komunistů, ale hlavně, že tam byli i vrcholní kandidáti, já mám dojem, teď se nerad, možná se budu mýlit, oprav mě, když tak, ale Artyom Korčák, myslím, že je trojka na kandidátce. Ano, máš pravdu, Vladimíre, Artyom je třetí a víš, co je taky typickou součástí toho všeho. Ty kluky tam postrčili tyhleti šedý eminence v pozadí, které, když se člověk podívá na jejich facebookové profily jinde, tak už to nemohou vzít zpátky. Velmi za to agitovali. Ale sami tam nešli. Strčili tam ty kluky jenom. Aha. Už jsme se o naší kandidáce bavili. Artyom Koryagin je 31-letý kluk s takovým zajímavým životopisem. Můžeme si o něm povídat, ale to asi není tak důležité. Který se samozřejmě k hlubším základům koncepčním, nějakým programovým, teoretickým levicového hnutí teprve propracovává. Ten kluk se přišel s matkou do České republiky, když mu bylo asi 6 nebo 7. Protloukali se docela složitě někde v Karlových Varech.
on, já respektuju, že musí dostat ještě nějaký čas, než si některé věci prostě osvojí. A jenže na tu kandidátku se dostali do samého čela kluci, jako je on, kteří logicky širší veřejnosti sotva mohou něco až tak významnějšího říkat. A je to nespravedlivé i vůči nim, protože pokud v těch volbách nedosáhnou nějakého výraznějšího výsledku, tak vlastně bude to padat nějak třeba ten případný nepříliš dobrý výsledek i na jejich bedra. A to vůči lidem v tomto věku, na samém startu politické dráhy, prostě není spravedlivé. Takže já Arťoma považuji za kluka celku perspektivního, on není jaksi zbabělec, on má prostě takový kladných rysů a tady se nechal nahnat do hloupé souvislosti a blbý na tom je, teda, když to řeknu na tvrdost, jestli mě slyší, tak snad se na mě naštve nebo nenaštve, ale já to nemyslím zle. On to ještě hájí tak veřejně v domnění, že jaksi stál na správné straně. Ano. Já si myslím, že nevím, jestli se nám podaří mu to nějak rozmluvit v danou chvíli. On na to jednou přijde. Přijde na to ve chvíli, kdy si vystopuje i celou tu pupeční šňůru, která vede od té takzvané olympiády Randálu, kdo všechno zatím stál a s kým tam byli i pohromadě. Jestli mohu i na jiný moment jaksi upozornit. Tak kromě toho, že tam byli jaksi vyslanci dinosaurů české pravice, všelijakých topkařů a podobně, a stáli hned vedle těch našich kluků pomalu, tak tam byly i takové ty prapodivné struktury, které bývají tak či onak příbuzenstvu subjektu, který si říká Antifa. A Antifa je subjekt, který klame tělem už názvem. Už se řekne antifašismus, tak samozřejmě svatá věc. Jenomže lze dohledat celou řadu hmatatelných důkazů, že to je to, čemu se za války říkalo řízený odboj, že ho právě řídí ti velcí manipulátoři světové politiky a veřejného mínění, ti zločinci v bílých límečcích. A Antifa je bohužel proslula tím, že na objednávku někoho odcejchuje jako takzvaného fašouna a pokud mu to nestačí, tak jsou bohužel doloženy i případy, kdy se vůči němu potom dopustí fyzického násilí. Pod onou jakoby rádoby svatou záminkou, že když se bojuje proti fašismu, tak se smí pomalu všechno. To je těžko to ráží demagogie, to je třeba odmítnout. A já někde najdu snad způsob, abych s Arťovým a s těmi ostatními kluky promluvil a pokusil se jim vysvětlit, že je nahnali do jámy lové, že je nahnali do něčeho, co oni niterně určitě tak prostě myslet nemohli. Mě tam zarazil právě, už jsi se toho zmínil, že já jsem potom čet na Facebooku, protože já ho neznám, neznal jsem ho nikdy, ani na něj nemám žádné spojení, ale čet jsem jeho právě to vyjádření. A když jsem čet toto vyjádření, tak jsem si řekl, Ježíši Maria, jestli tohle to má být mladá krev KSČM, tak KSČM se stává nevolitelnou stranou pro všechny starší, rozumné lidi, kteří levičáky, tedy levicově zaměřené, kteří ještě KSČM chtěli volit. Protože mně to připadal, ten pamflet, jako vyjádření, a teďka se nezlob, prosím, ani posluchači na ten příběr, jako vyjádření Waltra Röhma ve 32. roku, když vysvětloval oprávněnost fyzických útoků na veřejné schůze před volbami sociálních demokratů Německa. Přesně v tom stylu to bylo napsané a mě z toho šla v podstatě mráz po zádech. Já jsem nečetl možná tuto formulaci, nechci tedy komentovat. Arťom není zlej kluk, prostě teď v tom lítá a nechme ho možná být už, ale pokud jde o tu volitelnost, nevolitelnost, já jsem ten poslední, kdo by si psal neúspěch strany, k níž patřím. Pro boha, já snad nikdo z toho nemůže podezírat. Co mě ovšem velmi trápí, je průběh diskuzí na sociálních sítích po té, co došlo k oné olympiádě Randálu, kdy skutečně desítky a desítky a možná stovky lidí
se obuli do těch, kdo jak si tu olympiádu randálu spískal, dokonce pod hlavičkou mladých komunistů. A velmi časté výroky tam se opakovaly. Helejte, volili jsme vás desítky let, ale tohle už s náma nepočítejte. Už s náma vůbec nepočítejte. Mně to chodí taky, Pepa. No, to mě velmi trápí a o to víc mě trápí, když, nechme teď Arťoma, je to mladý kluk stranou, ale mnohem jaksi dospělejší lidé a ve významnějších postech politických se ještě nadutě vysmívají těmto hlasům. Přezíravě prostě se k ním obracejí a trvají na tom, prostě, co udělali a považují to za buchy, jaké hrdinství a tak dále. Tak to už si říkám, jestli je jenom čirá hloupost, nebo jestli je to ještě něco víc. A má to i jiný aspekt, já ho řeknu nahlas. Když se stala tato velmi nepovedená záležitost, tak jsem si říkal, že se nám to určitě ale bál jsem se, že se nám to vrátí někdy už velmi brzy. No a stalo se 1. máje na pražských oslavách prvomájových Komunistické strany Čech a Moravy, kdy několik těch takzvaných, já nevím, antify nebo odkud, oni mají pak ještě roztodivné dceřiné struktury, kteří byli dělat randál proti mítinku SPD za účasti zahraničních řečníků, dělalo nepěkné kousky jaksi na okraji prvomájové komunistické manifestace nebo oslavy 1. máje. A tady o nějakém antifašismu nemůže být ani řeči. Protože to, co tam předváděli, ty prosté urážky a podobně, tak ty byly téměř doslova obsány z Goebbelse. Ten hlavního ideologia, ideologa fašismu. Takže tady ten bludný kruh se prostě uzavřel a je to všechno úplně nahaté. A má to ještě další aspekt. Na tom náměstí Jiřího Spoděbrad ta agresivita některých jaksi odpůrců KSČM překračovala meze, dost se to citelně dotýká lidí, samozřejmě v vyšším věku, 80 a plus, je to individuální, a nemá cenu popírat, že mezi účastníky našich oslav jsou docela početně zastoupení lidé této generace. A jestli někdo považuje za hrdinství, že dělá randál i při české státní hymně, jak se to stalo na Novém Sázavském náměstí, a že jaksi se posmívá opakovaným výzvám policie, aby toho nechal a je vytlačen potom někam do Opletalovy ulice, tak pro Boha, to si opravdu myslíme, že nepotřebujeme i jaksi ochranu svého shromažďovacího práva. To opravdu chceme, aby nám nějaký policista, až budeme potřebovat pomoci v takové situaci, aby nám řekl, víte co, vlezte nám na záda. Vaši hoši se vzpouzeli prostě naší jasné výzvě, ať to nechají, tady nerušejí cizí demonstraci a tak dále. Ta olympiáda randálu napáchala škody ve všech směrech, který si člověk dokáže představit. A omlouvám se, že jsem tady bouchnul do stolu dvakrát, možná to zaznělo i do mikrofonu, protože mě to rozčiluje a nikdo, těm, kdo tohle vymysleli, nedal mandát takhle nám škodit. Právě. Mě zarazilo, když jsem to zjistil, já jsem je tam viděl právě, bylo jich tam víc, tak jsem si říkal, vždyť dlouhodobě a opakovaně si KSČM stěžovala na jakýkoliv meeting, že byl napadán různými takovými protikomunistickými bojůvkami, ať už to je Antifa, ať už je to jiná organizace, správně si to řekl. A vždycky ti řečníci upozorňovali na svobodu shromažďování, svobodu slova a slušnost. A najednou přesně to, na co si po léta stěžovala KSČM, její mladíci udělají jiné parlamentní straně a navíc to pro mě bylo opravdu už přes čáru, že naprosto nerespektovali českou státní hymnu. To bylo, pro mě to bylo snad nejhorší zjištění. Někdo jim asi řekl, že mají být hodně hluční a viditelní, my víme, kdo jim to asi řekl, všichni posluchači to také asi vědí. No, oni na to skočili, tam ještě dva paradoxy. No, téma je plné paradoxů.
Tihle mladí kluci, většina z nich, vůči těm, co já, kterým říkám buď levice na baterky, anebo pohrobci katastrojky, tak oni je vůbec nemusí, tyhle ty pseudolevičáky, protože ty kluci, co byli na tom náměstí, jsou z velké části niterně skutečnými levičáky, to jim nemá cenu upírat, a je to tak prostě, já to rád říkám nahlas. A nechali se zmanipulovat od křiváčků, které oni ani sami nemusí. Jak toho ti křiváčci dosáhli, no to je za samostatné téma. A ještě jeden aspekt, a řeknu taky nahlas. SPD, kterou označují za fašouli a nevím za co, není mi známo, že by SPD kdykoliv doposud učinila jeden jediný krok nebo cokoliv udělala takového, co by rušilo naše veřejné mítinky, co by se zachovalo vůči nám, tak jak se tihleti kluci z popudu někoho jiného zachovali proti mítinku SPD. A to je velmi hloupý precedens. A já o tom dávám takovou velkou odpověď jednom několika čtenářům na Parlamentní listy. A tam neváhám položit i otázku, to opravdu stojíme i o to, aby nám to vrátilo hnutí, které je mluvčím mnohem bojovnějších vášní, než průměrná jaksi komunistická manifestace. Já chci věřit, že Tomio Okamura nikdo podobný to nemá v plánu. Tím netvrdím, že to chce udělat. Ale mou povinností je říct si prostě, že z naší strany se jisté věci dělat nemají, aby tu nevznikl precedens tomu, že by nám to někdo vrátil. To si myslím, že je moje povinnost. Právě my jsme se bavili o tom už hned v průběhu té manifestace v pozdější době, kdy už tam ti, co tam byli, tak přestali hlučet po zásahu policie. Podle mého názoru přišel ten zásah pozdě. A tam padaly neustále argumenty, že ani v jediném případě ani jeden z kandidátů SPD do evropských voleb, ale ani do jiných voleb, nikdy podobným způsobem nenapadal KSČM, nikdy se nezúčastňovalo SPD podobných akcí, tedy aby rušili jiný meeting. Chovali se vůči KSČM vždycky korektně a už včera to tady v pořadu řekl Tomio Okamura, ano, mám na spoustu věcí jiný světový názor, nicméně my jsme byli ochotní s KSČM spolupracovat pro společnou práci pro národ a pro vlast. Ale tím, co se tam stalo, tak se zařadila KSČM a teď se to jakoby globalizovalo, tak se zařadila do té fronty takových neustálých řváčů, demobloků, Kalousků, Pirátů, Lidovců, STAN. Takže ani jednou se nestalo, že by se podobným způsobem chovali příznivci SPD, o to to bylo horší. Ano, je to tak, já to musím jenom znovu potvrdit. Prostě taková je objektivní pravda a sluší se, aby byla vyřčena jasně a bez nějakých vytáček. Já jsem se Ivanovi Davidovi za to omluvil opakovaně. Včera jsme spolu mimochodem hovořili na Václavském náměstí na demonstraci u příležitosti 5. výročí Oděsy. Obludného masakru v Oděse. Ano, ano. Mimochodem, to je další důkaz. Tak Ivan David, kterého ostouzejí někteří jako divné nějakého komplice fašounů, tak neváhá jít na Václavské náměstí a spolu se mnou s Lenkou Procházkou a s dalšími se jasně vymezit učit této čuňárně. A já jsem včera udělal ještě jednu věc. Udělal jsem ji z důvodu, o kterých právě hovoříme. Já jsem měl první vystoupení na tom mítinku pražském a tam jsem vyzval k tomu, abychom nezůstali jenom u protestů na náměstí, ale abychom konfrontovali viníky a spoluviníky toho masakru před 5 lety. A navrhl jsem 3 otevřené dopisy. První ministru Petříčkovi, který lítá helikopterou někde nad Donbasem a klaní se teroristům. A měli bychom ho požádat, se laskavě stará o to, že když někdy upálí 50 lidí zaživa, takže by jako minister zahraničí měl se k tomu stavět, jak se patří,
když má tak velkou lásku k lidským právům a demokracii. Druhým by měl být Evropský parlament, respektive, pardon, Evropská komise, vedení Evropské unie, protože je notoricky známo, že ten teroristický státní převrat před 5 lety a pár dny se odehrál za přímé asistence 3 ministrů zahraničí docela velkých zemí a významných zemí Evropské unie a právě oni jaksi obelhali tehdejšího prezidenta Janukoviče tím, že bude řešeno jaksi po dobrém a demokratickou cestou to napětí, které tam vzniklo. A ještě ani nestačili zvednout kotvy z kyjevského letiště a vládní budovy už byly zapáleny a teroristé prostě přišli do brutálního útoku. A tak jsem říkal, že udělejme to takto. Sepíšeme otevřený dopis vedení Evropské komise nebo Evropské komisi a co bychom to udělali tak, že ho nabídneme k podpisu lídrům všech stran, které kandidují do, nebo strana hnutí, které kandidují do Evropského parlamentu. A bude to velice pozoruhodný, řekl bych, barometr toho, zač kdo stojí. A v tu chvíli se na náměstí nacházel nejen Ivan David, ale i Kateřina Konečná. A já jsem do toho mikrofonu záběrně řekl, no já jsem si jist, že lídři, ti dva lídři, jaksi do Evropského parlamentu, kteří tu jsou momentálně mezi námi tady, tak ty jistě takový dopis podepíší. Já věřím, že posluchač pochopí, kam jsem ti směřoval i v kontextu toho, o čem jsme se bavili poslední půl hodinku. Tak teď jsi zmínil právě Kateřinu Konečnou. Za prvé, já jsem byl velice potěšen, že hned po té šílenosti 25. ve čtvrtek na Václaváku z dílny KSČM se mi ozval Petr Bureš a musím říci, že i po hlase to bylo vidět, že je naprosto konsternován a v zápětí mi poslal, abychom zveřejnili na našich stránkách v podstatě omluvný dopis za KSČM, který potom zveřejnilo, nebo poslal to i do parlamentních listů a zveřejnili ty parlamentní listy. A já se tě, Pepo, ptám. Petr Bureš, mimochodem je kandidát, a k tomu se ještě vrátím, na 13. místě do Evropského parlamentu, je předseda místní organizace Štětí. Není členem, jestli se mýlím, tak mě prosím oprav, není členem ústředního výkonného výboru. Ne. Petr není členem, Petr je předsedou, jak říkáš správně, ona se to jmenuje tuším středisková organizace ve Štětí, je tam velmi agilní, on tam pořádá jednou tak za 6 až 8 týdnů veřejné besedy s různými osobnostmi a skutečně to pojímá doširoka, to znamená, tam jezdíme jak my komunisti, tak tam třeba bylo opakovaně Jirka Kobza, byli tam i lidé z ANO, byl tam, teď bych vylovil z paměti Jaroslav Foldyna. Ano, čili vyvíjí veřejnou činnost, neschovává se někde v nějaké kanceláři. Ivan je členem, Petr, já jsem si ho přál, když jsem byl místopředsedou strany, členem ideologické komise ústředního výboru strany za Ústecký kraj a má i některé další funkce tohoto typu, ale není členem výkonného výboru ústředního výboru strany, to ne, tak daleko to ještě nedošlo. Ale co chci říct, Petr je velmi aktivním členem té naší struktury nebo iniciativy, která se říká Restart. On patří k nám prostě z tohoto hlediska, takže jsem na to hrdý, jsem rád, že to Petr udělal. On se mnou do jisté míry ten dopis tak trošku jako i konzultoval, než to udělal. A jsem rád, že i Tomio Okamura si toho povšiml a vyzvedl to svým způsobem, když řekl, že ne všichni komunisti jsou takový rapli, jako co se odehrálo na Václaváku a osobně vyzvedl stanovisko, či omluvné stanovisko Petra Bureše, což kvituji s povděkem. A já o tom ale hovořím proto, že nikdo z vedení KSČE, tedy z ústředního výboru, toto neudělal. Ani předseda Filip, ani místopředseda, ale myslím ještě, nebo ani pan Dolejš, ani Kateřina Konečná, která je místo tebe místopředsedkyní, nikdo z tohohle toho se neozval
udělal to jediný, podle mého názoru, slušný člověk, protože i on byl z toho zrozený. Takže to je další aspekt toho, že je něco schnilého v té straně a, jak známo, ryba smrdí od hlavy. No, mě to mrzí, že nikdo nenašel dost politické moudrosti, morálky, aby to udělal nikdo z viditelných tváří, a někteří naopak se k tomu jaksi hlásí a vysmívají se lidem, kteří je kritizují, a to nám nepochybně nepomůže. Já cítím potřebu se k tomu vymezovat velmi jednoznačně, byť mě to někteří rozmlouvají a říkají, budeš zase obviněn, že si zavinil výsledek evropských voleb a podobně. Já říkám, ne, tak to není. To sice někdo mě bude zase ostouzet asi, ale lidé nesmějí nabít dojmu, že komunistická strana Čech a Moravy rovná se tento bludný kruh šílenství. To by byl náš politický, byla naše politická smrt. Já patřím k lidem, kteří se k tomu musí vymezovat a budu se k tomu vymezovat. Ne z nějakých kapitulantských zbabilých pozic, ale naopak. Z pozic, které komunistické straně přísluší. Ještě dnes vyjde můj delší příspěvek na toto téma v Parlamentních listech. Pošli ho na stránky Svobodného rádia, tam je naše mailová adresa, na to studia Beta, my ho dáme i na naše stránky. Tak, a já vrátím se k další věci. Ono toto čtvrteční, v podstatě extempore, mělo, řekl bych, předehru. A předehru to mělo ve vzpomínané debatě ve Štětí úterý předtím, kde Petr Bureš pozval Ivana Davida, pozval na duel Kateřinu Konečnou a poslankyni nebo kandidátku do Evropského parlamentu za ANO, jejíž jméno si nepamatuju, protože je naprosto neznámá. A já jsem tam nebyl, ani jsem to neposlouchal, i když jsme dostali pozvání, abychom dělali přímý přenos, tak jsme to nemohli udělat, protože jsem tady měl už předem domluveného hosta a bylo to velice důležitý. To byl duel tady zase ve studiu. Ale okamžitě mi psa, do ten večer, do toho pořadu, mi volali lidi, kteří to sledovali na YouTube a byli zhrozeni vystupováním paní Konečné. A já jsem si to potom poslechl a mohu říct, že já jsem, jak jsem znal paní Konečnou ze seminářů a z dalších takových těch, tak já jsem byl taky zhrozen. Teďka použiju slova jedné psycholožky, která nám to napsala včera do pořadu, že moudrý, distingovaný Ivan David seděl mezi dvěma kdákajícíma s prostýma slepicema, přičemž i sám Petr Bureš musel paní Konečnou upozorňovat, aby nepoužívala vulgární výrazy. Já jsem si myslel, že tato dáma po 5 letech v Evropském parlamentu, tak a předtím byla poslankyně od 21 let v podstatě, takže se ani nějak jinak neživila, tak a to i nevyčítám, takových je víc, ale že se za tu dobu nenaučila trošičku diplomatickému jednání. A přičítal jsem to tomu, že ztrácí nervy. Jak to vidíš ty? Já poprosím Vladimíra o jednu věc. Mně je to velmi želantní na to témata hovořit. Já to možná otočím následujícím směrem. Nesledoval jsem to celé, ale vím, že tam došlo také k výměně názorové, kdy Kateřina Konečná byla tak trošku jaksi útočná na toho Ivana Davida a on ji odpovídal lakonickými otázkami, jak chce tu Evropskou unii změnit. A místo odpovědí na tuto otázku se mu dostávalo výroku všelijakých jiných, ano, opakovaně. A pro mě je nejsmutnější na tom všem to, že lídr kandidátky KSČM v takovémto duelu, který sám vyvolal, vyvolala, způsob, jaký vystupovala, si tak trošku, nebo ne, tak trošku, ale poměrně hodně nabil na vidle. To je pro mě smutné,
A poprosím, pojďme už se možná bavit nějak o otázkách nikoli osobní, které mají osobní dimenzi, ale otázkách politické povahy, protože chápeš, že pro mě toto je velmi... Já jsem se na tom musel zeptat. Spousta lidí bude těžko vnímat, že já tady kádruji s proměnutím. Tak a teď se tam je jinou věc. Já jsem tady měl před časem kandidáta a dlouholetého europoslance Jaromíra Kohlíčka, jehož si velmi vážím, uznávám jeho znalosti, jeho jazykovou vybavenost, nakonec to víš. A byl jsem zaražen. Zaražen, když jsem se dozvěděl složení kandidátky do Evropského parlamentu. Jak Petr Bureš, ten je na 13. místě, tak dlouholetý a řekl bych, že ne špatný, ale k tomu se ještě kromě jedné věci, tak Jaromír Kohlíček, ten je až na 17. místě kandidátky. A já se ptám, proč jsou tito dva podle mého názoru velmi schopní politici, proč jsou upozaděni na úkor naprosto neznámých, nevyzrálých, politicky nepolíbených mladých kandidátů, kteří jsou hned za Kateřinou Konečnou na čele kandidátky. To je první otázka, pak to ještě rozviní. Já se netajím tím, že považuji Jaromíra Kohlíčka, což je můj kamarád, za nejzralějšího našeho kandidáta do Evropského parlamentu. Jaromír hovoří 6 jazyky, je člověkem se značnou manažerskou biografií. On byl velmi úspěšným ředitelem skláren, pak působil jako manažer i v ocelářských provozech a podobně. V Evropském parlamentu zastává post místopředsedy výboru pro průmysl, energetiku a ještě jedno odvětví. Lidé ho vnímají, i ti partneři v tom Evropském parlamentu a jinde ho vnímají jako člověka, který má nějakou váhu, může s nimi komunikovat bez tlumočníků a rozumí spoustě věcných problémů díky tomu, že má vzdělání vysokoškolského chemika a vykonával prostě praxi tohoto typu. No, pokud je o otázku, tak to je přeci, kterou si položil, tak to je na tělo. No dobře, tak Jaromír Kohlíček původně neměl být kandidátem vůbec a když se odehrával střed o to, jak to bude před minulými evropskými volbami v roce 2014, tak jsme na kandidáce neměli být ani Miloslav Ransdorf, ani já původně. Tak já jsem osobně do takové pasti tentokrát se rozhodl nejít. Ale hlavně z tohoto důvodu, ale protože jsem měl zásadní výhrady k programu naší strany pro evropské volby. Tlumočil jsem je, nedostalo se mi žádné odpovědi. Dobře, tak jsem říkal, tak pokud ten program je takový, jaký je, tak mě tam nezapisujte, protože já nechci nést polovinu za výsledek, k němuž to asi povede. Přeji Jaromírovi úspěch, přeji samozřejmě úspěchy dalším kandidátům. A možná jednu perličku, která dokresluje to, nač se tážeš. Je to tak asi 6-7 měsíců. Se na mě z ničeho nic obrátil občan z Ostravy, podnikatel. Říká, že má ke mně nějaké sympatie a že sám není komunista, ale že by mě nějak rád pomohl. A ještě to opředl takovou hezkou formulací. Říká, že pro mě platí Pepa Skála, jeden z mála, tak se mu to rýmovalo, tak jsem mu poděkoval. A že by nám rád pomohl, mě pomohl. Tak jsem říkal, že ano, že se obrátím. A najednou se začaly blížit evropské volby. A tento člověk říká, všiml jsem si, že vy fandíte Jaromíru Kohlíčkovi, já taky, já ho považuji za nejzralějšího a nejlepšího. Pojďme mu nějak pomoct. A než jsem mu stačil zadat něco konkrétního, tak on sám na jedné z budov v Ostravském centru vyvěsil za svoje peníze, na svoje náklady velký billboard Jaromíra Kohlíčka. Nastala tlačenice taková, do jejich detailů nebudu zacházet, jako tak konkurenční jakási tlačenice. No a když se tento dobrý člověk dozvěděl, že je snaha Jaromíra jaksi s tím billboardem tam sundat, tak se tak zatěl, říká, víte co, já Jaromíru Kohlíčkovi udělám v Ostravě ještě dva velké billboardy a všecko to sám zaplatí.
Tak to možná k otázce, kterou si mi položil, se vyjadřuje docela pikantně, aniž bych musel zacházet do jmen a osob a obsazení a podobně. Já teďka řeknu názor a nechám na tobě, nebude to otázka, jestli budeš nebo nebudeš jít reagovat. Po loňském 21. dubnu, kdy si nesměl, a já už jsem to kolikrát vysvětloval, se stát předsedou KSČM, hlavně kvůli důvěře vlády Andreje Babiše, protože by měli s tebou větší problémy, museli by hodně, ale hodně ustupovat ze svých programových cílů, tak se všichni ti, kteří tě podporovali otevřeně, dostali do nemilosti, což se obrazilo i na tvorbě té kandidátky. Protože vím o tom a bavil jsem se s oběma pány, když tady u mě byli, ale i soukromně, jak Jaromír Kohlíček, tak Petr Bureš se postavili za tebe. A právě proto pan Kohlíček vůbec neměl být na kandidátce a Petr Bureš taky ne, pak se tam propracovali nějakým způsobem, ale jsou na velmi špatně volitelných místech. A já se ptám, Quo Vadis, KSČM, do nicoty? A nebo se opravdu restart nějakýmkoliv způsobem povede, aby tady byla v parlamentu i opravdová levicová strana, protože já jsem přesvědčen, že levice má svou nezadatelné, své nezabratelné místo v parlamentech světa. Tak jak funguje restart? Restart je skupinou lidí, zopakují základní parametry, lidí, která se zrodila prvotně na půdě KSČM po seriálu velkých nezdarů volebních a dala najevo, že prostě takhle už to dál nejde a že my to chceme jinak, když to řeknu velmi, velmi zkráceně. Spojuje generace jak tu zralou, tak tu nejmladší. No a je osočována, napadána jako rozbíječi. O mě nejoblíbenější heslo o mě je, že mám zhrzené ambice a ješitnost. Takové věci, které mě trápí, si každého ujistit. Kdo mě zná, tak ví, že to tak není. A kdo mě nezná, tak chci ujistit, že to tak není. No a já jsem si dal záležet na tom a stále si chci na tom, jak si to rozvíjet, aby nešlo pouze o vnitrostranickou záležitost, ale abychom co možná doširoka roztáhli, řekl bych, křídla směrem k lidem, kteří mají určitou kvalifikaci, určitou autoritu, prestiž a sami v politice jsou solitéry. Oni nejsou sami žádným politickým faktorem. Oni mohou psát komentáře, mohou tu a tam vystoupit někde v rádiu, v televizi, mohou napsat knížku, mohou učit na vysoké škole, ale to je pořád občan, intelektuál, já nevím, odborník, ale není to politická síla. A já si myslím, že v této zemi chybí právě most mezi lidmi, kteří mají tento potenciál a skutečnou politickou levicí. Protože bohužel politika naší strany v posledních letech se vyvíjela směrem takovým, jakým se vyvíjela a ona ztratila přitažlivost i pro tyto osobnosti. Já jsem velmi potěšen, že i na tom našem webu v kolonce s kým si rozumíme, jich je tam, nemýlím si, asi 25. A jsou to lidé Oskar Krejčí, Ilona Švihlíková, Ivan David, Luboš Blaha ze Slovenska, mohl bych sypat celých 25, chviličku by mi to trvalo. Jsou to lidé, Zdeněk Zbořil, jsou to lidé, dokonce Petr Žantovský. Petr Žantovský není levičák. Petr Žantovský je distinguovaný intelektuál, který zaujímá velmi přesné, kritické jaksi názory vůči dnešním poměrům. Má kuráž je vyslovovat nahlas a velmi kvalifikovaně. A přestože náš světový názor vůbec není identický, tak já považuji partnerství a kamarádství a spolupráci s Petrem Žantovským za velkou přidanou hodnotu. A mimochodem, jestli mu tak odbočím, možná si z toho také pošlu Vladimír a věřím, že i někteří posluchači,
když došlo k té nehorázné čuňárně vůči Julianu Assangeovi, no, a byl vydán prostě na pospas britské policii a teď ho tam drží někde za katrem a hrozí mu, víme všichni, co mu hrozí, tak já jsem obvolal některé lidi z tohoto okruhu a říkám, pojďte, napíšeme otevřený dopis a splodíme petici za to, aby Česká republika nabídla Julianu Assangeovi politický azyl. Okamžitě jsme se dohodli, okamžitě. Nakonec, abychom to nezdržovali, tak ten dopis premiéru Babišovi podepsal Standa Novotný, předseda Asociace nezávislých médií. Na tom je přeci krásné to, že Standa byl svého druhu disident za socialismu a po listopadu 89 vykonával chvíli vysokou funkci policejního prezidenta. Jo, čili to je, tím je to zajímavější. Takže ten trojúhelník na startu byl, my jsme byli my tři. Standa, já jsem napsal ty papíry, Standa to podepsal, to jsou detaily. A když se na to podíváš, ta petice má v tuto chvíli asi 700 nebo kolik podpisů, no tak je zvláštní, že ji podepisují lidé, jejich jména jsem často v životě ani neslyšel, ale předních levicových politiků, tam z nich není téměř nikdo. A někteří z mých kolegů dokonce trápí, vy jste vedoucí činitele i naší strany, opakovanými maily a dopisy, proč pro Boha nepodepíší tuto petici za svobodu slova. Proč to neudělají? A jestli to snad neudělají jenom proto, že jaksi v porodnici u toho stál Josef Skála. No a dostávají takové vyhýbavé odpovědi, pokud vůbec nějaké, že to teď nestihli a že příště a tohle a že to vlastně tak ve skutečnosti je. Jenomže tohleto mlžení má velmi krátké nohy, protože samozřejmě seznam signatářů je veřejně dostupný. A až se na ně třeba podíváš, Vladimíre, tak zjistíš, že tam jsou lidé, tam je ta Uzunoglu, je tam Klára Samková, jo? Je tam Honza Keller samozřejmě, jako jeden z prvních. No ale některé tváře, které bys tam čekal, jak si jako první, tak ty tam nejsou dodnes. Tak to je další důkaz prostě té absurdní slepé ulice, do níž se radikálně levicová politika dostala v naší zemi. Tak já už ČSSD jako levicovou stranu vůbec nepovažuji, protože ČSSD se stala čistě kariéristická, klientelistická strana, jako byla dříve ODS, a její pošlapává všechno, co její předci tady budovali. Takže já tu to samý vidím podle vyjádření představitelů KSČM, protože jestliže slyším v televizi a v médiích velmi často pana Dolejše, tak já si říkám, Ježíši Kriste, když tento pán má názory, které se velice blíží, neli shodují s názory páně Kalouska a podobných. A toto si říká člen levicové KSČM. Stejně tak podobně se chová i předseda KSČM, z jehož výroků tu a tam sice vypadne něco opravdu levicového, ale jinak mně to připadá, že to jsou projevy, které by jenom nikoho nenaštvat, protože my jsme teďka v té koalice, tak jenom nikoho nenaštvat. Zkrátka dobře, vás, osobnosti Restartu, vůbec není slyšet. A je to chyba. No, tak já se vrátím k tomu, co jsem říkal na samém počátku, Vladimíre. Tahle ta parta levice na baterky, nebo pohrobku katastrojky, jak já jim říkám, ona si dlouho libovala v tom, že pro mainstreamová média byla si miláčkem, měla privilegia se tam vyjadřovat v podstatě ke všemu. Ta privilegia měla právě proto, že se tam vyjadřovala způsobem, jakým se vyjadřovala, a měli faktický monopol. A teď je tu nová situace, jsou tu weby a portály a prostě
elektronická média typu Parlamentních listů, Zvědavce, naší republiky, mých malých cípků ze světa a zady dalších. E-republiky například, velmi zajímavý zdroj prvních zpráv. A můžu jmenovat ještě dlouho. A pak je tu několik svobodných rozhlasových vysílačů. Ty představuješ jeden z nich. A vy najednou ten monopol prostě prolamujete. V těchto všech médiích lidé jako jsem já prostě slovo dostáváme. A velmi mě těší, že i ta potom konverzace s posluchači vyznívá velmi přátelsky a řekl bych, vyjadřuje sympatie a podporu a tak dále. No a ti, kdo tím přicházejí o ten svůj dosavadní monopol, tak samozřejmě jsou strašlivě naštvaní. Jim to zvedá adrenalín. Tak se pokoušejí se k tomu monopolu dopracovat okliko zpátky. A ta oklika spočívá v tom, že vysílačové jako je ten tvůj začíná být ostouzeny, že jsou také jakýmsi tlampačem fašounu, extrémní pravice, podezřelých populistických individuí a podobně. A je třeba se proti tomu ozvat, já se ozývám i dnes, to je bohapustá demagogie samozřejmě, a pokud si někdo nechá vnutit a lekne se jí, tak můj případ to rozhodně nebude, protože já vidím dost v těm, kdo tyhle ty nesmysly a urážky hlásají, lépe než chirurg si kolonoskopí. Ano, my jsme osočováni, že jsme xenofobní, extremističtí, neonacističtí, proruský, já nevím jací, a jednostranně zaměření. Ano, já už jsem se k tomu kolikrát vyjadřoval, my se snažíme dávat prostor všem demokraticky smýšlejícím lidem a je mi jedno, z jaké jsou strany. Ovšem, já jsem tady měl i poslance ANO, protože měl dobré názory. Usiloval jsem o dalšího, ten mi to odmítl, protože se bojí. Samozřejmě, to se taky stává. Ale zeptám se, má vůbec v současné době šanci, aby jsme se vrátili k tématu KSČM, po tomto všem uspět v evropských volbách? Já to vidím poměrně špatně. Já jsem nedávno, promiň, že teď viděl preference, které dávali lidé před těmito evropskými volbami a tam ztrácí TOP 09 a tyhle ten demoblok, ale ztrácí i KSČM, ztrácí i Piráti, konečně lidi poznali, co to je za čas, ztrácí ty, ale před dvěma měsíci vyrostla SPD asi z 3,80 u agentury STEM, prosím, která je hodně proti SPD, na 9,8. To znamená, ptám se, myslíš si, Josefe, že uspějí kandidáti, nebo aspoň jeden kandidát, tedy jedna kandidátka v těch evropských volbách? A teď bych prosil o snahu o objektivitu. Ono to je těžké, já vím. Ne, takhle. Jdou proti sobě různé trendy a faktory a přesně odhadnout, kde se to sejde, je pochopitelně obtížné. I já jsem si povšiml, že například ten incident na Václavském náměstí, zdaleka nejen on, SPD zřejmě pomohl, lidé se naštvali prostě proti tomu všemu a skutečně ty poslední průzkumy ukazují, že se SPD blíží 10%. Jeden z posledních průzkumů připisuje více než 9% i nám, KSČM. Je-li to tak opravdu, pak se obávám, že z velké části za to vděčíme spíše dění kolem nás, než svému vlastnímu působení. Že se tu odehrálo v poslední době několik věcí, které přeci jenom lidi vedou k nějakému kritičtějšímu, opozičnějšímu postoji. A není to ale tak, že by se nám vraceli voliči například ANO, protože ten poslední průzkum ukazuje, jestli se nemýlím, 34%. Ano, bohužel. Což je ještě víc, než kdy bylo předtím.
ve chvíli, kdy Andrej Babiš má, jak si má být před soud pomalu a tak dále, tak to svědčí o tom, že ta politická scéna a řekl bych její vlivy, které na ní působí, se opravdu významně mění a mění se jinak, než si to leckdo přál. Pokud jo, abych neuhýbal před otázkou, pochopitelně, já myslím to upřímně, já bych si přál, abychom dosáhli co nejlepšího výsledku. Přál bych si, aby tam byl Jaromír Kohlíček, no a tím pádem třeba, aby tam byli alespoň dva europoslanci. Obávám se, že dosáhnout tří, či dokonce více europoslanců je při nynějším reputaci KSČM v širší veřejnosti pravděpodobně poměrně málo, byť bych si přál opak. A chci věřit, že to nedojde až na ty katastrofické scénáře, z nich mnohé, jak si naznačuji, že by nás mohlo potkat i docela fatální propad. Tak já chci věřit, že tomu tak nebude. Ale to rozpětí, jak v procentech, tak v mandátech, může být docela značné, kdyby se například stalo, že, jak si sám zmiňoval, některé z těch partají z takzvaného demobloku by se vůbec nedostali do Evropského parlamentu. No tak potom i my bychom byli v pozici těch, kdo se dělí o jaksi, ty hlasy, které byly dány zbytečně, už darma, a pak připustme, by nám to mohlo i významně pomoci. Čili to, ten rozptyl mezi možným úspěchem a možným neúspěchem podle mého soudu tentokrát má poměrně velkou vzdálenost. Já jsem se ptal, protože ve stále ještě fungujícím Evropském parlamentu má KSČM 3 poslance a takže jsem se myslel právě, jak vidíš, úspěch v těch volách právě z tohoto pohledu současných 3 europoslanců. Pokud bychom získali znovu 3 mandáty, považoval bych to za velký úspěch. Já taky. Byť objektivně by úspěchem mělo být více než 3, jo? Při stavu politické scény a podobně, ale při vědomí všeho, co díky čemu veřejnost širší vnímá naši stranu, tak bohužel 3 europoslanci pro KSČM by byl vynikající výsledek. Zeptám se úplně, protože nám končí první hodinka vysílání, tak se zeptám velice krátce. Kdy se objeví na velké akci Josef Skála? Někde na nějaké velké akci? Tak nevím, čemu říkáš velká akce. Já dostávám slovo na různých akcích. Na 1. máje jsem byl v Klášterci nad Ohří, což možná působí jako malé městečko, ale to je jedno z míst, kde komunisté dokážou udělat 1. máj jako živou veselici pro děti, pro rodiče s dětmi, plnou zábavy, veselí a do toho přirozeně tam hovoří i politici. Je to místo, kde sociální situace není snadná, takže velice rád jsem tam zajel. Dostávám slovo leckde jinde. Pravda je, že spíše dostávám slovo v některých alternativních médiích. Připravuje se jeden takový projekt, nemám právo ještě o něm hovořit, ale bude to zřejmě docela luxusní záležitost. A lidé, kteří zdaleka nejsou z komunistické strany Čech a Moravy, mě pozvali, abych byl jedním z autorů nového média, které má poměrně brzy se objevit, dokonce jsem jim tam napsal už první příspěvek na téma, které ty velmi často nastoluješ, Vladimíre, a sice, teď mi paměť vypadává, ona úmluva, Istanbulská úmluva, ano, protože to máme. Mi vypadlo adjektivum, Istanbulská úmluva. Tak jsem chtěl záležet na toto téma, tam přispět, až to bude venku, velice rád tě na to upozorním. Ano, ano, upozorním. Popularizovat. Tak máme 19 hodin, Pepo, my si dáme 4 hodinky přestávku a po 4 hodince, vážení přátelé, tady už nějaké SMSky jsou a budete moct panu Skálovi volat i dotazy na telefon 731 720 756. A my si teď dáme tu 4 hodinku přestávky, Pepo, jo? Ano. Je po přestávce a já znova volám Josefa Skálu. Slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, hezký večer. Takže ještě jednou, Josefe, dobrý večer.
Než dám prostor vám, vážení přátelé, vážení posluchači, tak máme tady ještě jeden dotaz, který jsem dostal už předem a mailem, a tak ho panu Skálovi položím. Josefe, dostal jsem otázku, zdali ta agresivita, a chtěli si je tvůj názor, agresivita a řekl bych nediplomatičnost, abych byl kulantní, paní Konečné, spočívá v nervozitě, že by se nemusela dostat do druhého volebního období jako europoslankyně a tím pádem by přišla o celoživotní finanční zajištění, protože po dvou volebních obdobích dostávají europoslanci do konce života rentu ve výši 80 tisíc korun. Tak tvůj názor na to? Já nevím, jestli takovou rentu dostávají, to se přiznám, že mě tyhle ty otázky netankovaly nikdy. Asi tam nějaké zajištění je. Já nevím, jestli takové motivy, to bude třeba se zeptat asi, nevím, jestli mě na to odpověděla otevřeně, ale tam může být samozřejmě důvodu k nervozitě víc, včetně jaksi možného volebního výsledku. A popravdě řečeno i toho, že jak je to všechno tak jako rozhádané a rozbavené nějakého tahu na branku, tak i lidé, kteří na té kandidáce jsou, a to se týká všech, nejenom jejího lídra či lídrině, oni jsou tak trošku ponecháni svému osudu. A možná, že v tom i záměr někoho si potom umýt ruce, kdyby to třeba nedopadlo úplně dobře. Je to z toho ze všeho cítit na dálku a to je hrozně špatně prostě, protože to nepomůže ničemu, to nepomůže této zemi, to nepomůže komunistické straně, nepomůže to vztahům uvnitř té strany a je to celé důsledkem dvou věcí. No za prvé toho, že ta strana je názorově rozdělená, objektivně, to není kvůli tomu, že by si to někdo přál. Sjezd dvakrát po sobě dopadl víceméně 50-50, protože ten rozdíl byl zanedbatelný a metodou vítěz bere vše, to prostě není cesta, která může vést k nějakému smysluplnému výsledku. A bohužel to se děje a podepisuje se to i na té kampani a dost možná i na systému psychiky Kateřiny Konečné. Tak tady jsme už u otázek po SMS-kách. Nemohu souhlasit s omlouváním toho kluka do Evropského parlamentu. Prostě to je systémová chyba ze strany KSČM. Já myslel, že kandidát něco musí umět a mít nějaké teoretické vědomosti. Ale to je strašidelné ze strany Filipa a spol. To je nevolitelné. A to jsem vyšel z KSČM. Podepsán pan Novák. Tak já na to odpovím asi takto. Ti mladí kluci se tam dostali, protože tam nejsou jiní. Samozřejmě. Za normálních okolností by čelo kandidátky komunistické strany Čech a Moravy tvořilo 5, 6, 7 výrazných osobností. Včas by je prostě vedení strany a její předseda svolali. Dohodlo by se, že potřebujeme výrazné osobnosti, aby oslovili veřejnost. A výrazné osobnosti by takovéhle pitomosti samozřejmě nedělali, protože kdyby někdo výrazným osobnostem nakukal to, co nakukali těm mladým klukům, aby běželi s rudými vlajkami dělat randál, olympiádu randálu na Václavské náměstí, na demonstraci vedené proti jaksi darebáctví Evropské unie a jejich potentátů, tak žádná výrazná osobnost by samozřejmě na tenhle špek neskočila. Ano. Takže vina, prvotní vina je v těch, kdo dopustili, aby ta kandidátka byla takto sestavena, což se, jak už jsem řekl, podepíše i na těch mladých klukách. Já nechci je omlouvat, samozřejmě, že to bylo špatně, to jsem tady řekl jednoznačně. Já jenom chci říct, že oni byli dostrkáni v manipulování do něčeho, co jejich původním jaksi plánem nebylo. Nabili nějakého dojmu, že budou bojovat proti fašistům a podobně. A posluchač má pravdu, že jaksi, když je někdo kandidátem na třetím místě, tak by neměl na takový špech skočit, dobře, tak já mu přitakám, ale stále vidím hlavní vinu někde úplně jinde. Další otázka. Zdravím a velesklon. Tak vážený pane Skálo, pokud mluvíme o urvaných darebácích z KSČM, to už není ve straně žádná disciplína.
který dobytek to ve straně toleruje. Pokud jsou nafilmováni, není přece co řešit. Jestli to advokát Filipes a spol schvaluje bez označení i vyloučení, má KSČM cestu do hrobu, což se uskuteční. Co říkáte? To přece nejsou komunisté, ptá se krvopřísedník Honza Skalup. Já samozřejmě nemohu přitakat přímo na to, ať se na mě nezlobí, na to, že ti kluci nejsou komunisti. Byli součástí zásadního přešlapu. Přešlapu úplně ve všech směrech. A jak už jsem tady řekl, ty kluci rostou jako houby, jako jak se to říká, jak stromy v lese. Nikdo se nestará o to, aby se mohli vzdělávat systematicky nějak. Nikdo jim nepředává tu štafetu, kdy v této životní fázi se potřebuje hlavně hodně učit a v praxi se otrkávat a ne být hozeni do takového rybníka a ještě prostě s tak chatrnou zatím argumentační a programovou a vzdělanostní bází, čili to všechno jde dohromady vylučovat, no dobře, tak vylučovat. Já to znovu prostě musím obrátit k těm hlavním viníkům. Hlavní viníci jsou ti, kdo takto sestavili kandidátku a hlavní viníci jsou ti, kdo dokázali omámit partu mladých kluků ženou protestovat proti fašistům. To jsou hlavní viníci. Kteří fašisté nejsou? Samozřejmě, že nejsou. Já jsem tady řekl několikrát a řeknu to znovu, přestože se do mě pustí všichni tyhle ty sluníčkáři, co jsou jako veš v kožiše české levice. A jim je to úplně jedno, že se do mě pustějí. Pochopitelně, že nikdo z těch, kdo mluvil na Václavském náměstí, není fašista. A pochopitelně, že se vůbec nesluší, aby mladí komunisti po boku nějakých sluníčkářů vyslaných Schwarzenbergem a Kalouskem nebo kým a po boku nějaké antify tam dělali takovýhle randál. A aby pomáhali živit iluzi, že největším nebezpečím pro Českou republiku je Tomio Okamura a Salvini. To přeci je totální nesmysl a já to musím rozhodně odmítnout. Protože tito sluníčkáři, kteří jsou jako veš v levicovém kožiše, mají jednu zvláštní schopnost a samozřejmě média jim v tom velice pomáhají, ta mainstreamová. Vytvářet zástupná témata, zástupné problémy a touto cestou zakazovat i skutečně podstatná témata. Kdy celá ta maškarní kolem migrační krize a důsledků a bohužel i lidských obětí a tak dále, je přeci vedena tak, jak je vedena proto, aby kdokoliv nalevo, na levém bych, polu české politiky si troufne hovořit o tom, jak je to ve skutečnosti. Aby mu hrozil cejch, že nějaký komplic kde jakého fašisty. To je těžkotonážní demagogie, já s ní bojuju systematicky a budu s ní bojovat i nadále. Nebudou nám sluníčkáři v vlastních řadách zakazovat hovořit o tématech, o kterých česká radikální levice komunistická musí mluvit mnohem radikálněji, než lidé, kteří oni prostě označují za fašisty. A ty si, Vladimíre, byl svědkem, když jsme se poprvé u tebe utkali s Tomiem Okamurou, že jsme si to právě na toto téma korektně rozdělili, kdo je radikálnější. A od té doby spolu máme ještě korektnější vztah, protože jsme si jasně vymezili, kdo z nás je a snad to nevyzní neskromně, ale já stopu toho velkého průlomu v pozicích, dopředu průlomu, v pozicích SPD, že dokázali nazvat na to prostě útočným a nikoli obraným paktem. Já ho spojuji i s tou naší první debatou u tebe přímo ve studiu, kde já jsem s Tomiem se přetahoval prostě na toto téma. Vzpomínáš si na to možná? No, určitě. A já netvrdím, že snad já jsem nějaká nalejvárna Tomia Okamury, tak jako on není moje nalejvárna, ale já si myslím, že ta debata, kterou jsme tehdy měli, byla možná jedním ze zárodků toho velmi příznivého průlomu v pozicích SPD ve vztahu k NATO. Jinak, včera jsme se o tom bavili, tady Tomio tady byl včera, a pak jsme tady seděli asi do 2 do rána, ještě jsme debatovali a narazili jsme i na ten duel, tak si toho, tak to taky hodnotí velice vysoko. Tak, vemu další otázku. Dobré odpoledne. Pane Skálo, velmi si vás vážím, ale v tomto bodě nesouhlasím. Je šílená představa, že by měli Českou republiku zasupovat v Bruselu podobní spratci jako ten Artyom. I 12-leté dítě ví, jak se chovat při státní hymně. To se prostě nedá omluvit a je nutný trest. Jinak tato ostuda KSČM už definitivně odrovná. S pozdravem, Denisa.
neměli to dělat, já jsem to řekl jasně, je to zásadní přešlap, nevím, proč si mysleli, že v tu chvíli dělají dějiny, když dělají randály při státní hymně, je to nehoráznost, souhlasím, já pomůžu paní číslečně Denise tím, že vyslovím předpoklad, že nikdo z těch mladých kluků se prostě do Bruselu ani do Štrasburku nedostane. Já si to myslím taky, ano. A přál bych těm mladým klukům, a sám proto udělám, co bude v mých silách, aby jednou vzali rozum do hrsti, uvědomili si, do jaké pasti vlezli, jak moc prostě byli účastníky přešlapu, který se jménem komunistické strany dělat nemá, a z tohohle trpkého poznání vyvodili nějakou lekci pro svůj budoucí život. Já chci vědět, že se to stane. Na druhou stranu mě zaráží, že nemusí mít žádné školení a já nevím nic jiného, ale úctu české národní a státní hymně by měl mít každý člověk rozumný, slušný, v sobě zakódovanou. A právě proto mě to tak zarazilo, že tam křepčili a řvali jak pavijáni, jak to označil Ivan David velice přesně, právě i ti kandidáti nebo ti členové KSČM, kteří tam byli v těch červených tričkách. Tam to je i o lidské úrovni, Pepo. Já s tím nebudu polemizovat. Nemělo se to stát, je to velmi špatně, souhlasím. Další dotaz. Srdečně zdravím pana Skálu a pana Kapala. Dotaz. Nemyslíte si, že Andrej Babiš dost těží z nemalého jiskření mezi KSČM, ČSSD a SPD, kvituji starost pana Skály staď pana Skály o kůrovci. Vladimír Čeník z Berouna. Děkuji moc za to. O kůrovci si můžeme povídat potom. Já jsem notoricky znám tím, co tady zdůrazním znovu. SPD je subjektem, který by nebýt zásadních slabin na české levici a jmenovitě i v komunistické straně Čech a Moravy, dost možná vůbec nebyl tím subjektem, který je, a dost možná by nebyl ani v parlamentu. To je naše konto, když to tak řeknu, ale SPD je v pozici, ve které je. Pro mě to není žádný nepřítel, s kterým povedu nějaké prostě zákopové války. SPD, já jsem to řekl několikrát v tomto vysílání, a osobně Tomio Okamura, je svého druhu ledoborce mytologie, která oblbuje širokou veřejnost u nás a z tohoto hlediska hraje velmi užitečnou roli. A právě za to je napadána různými sluníčkáři, prostě tak, jak je napadána. Já osobně jsem vždy proto, abychom vedli korektní dialogy, spolupráci se SPD. Novináři mě občas zachytí někde, jak jednou mě v tom jo vezl z nějakého vysílání autem, tak tam nahráli, jak si tykáme a tak dále. Mě je to úplně bůřt. Já tom jeho kamoru nepovažuji za žádného zločince. A vždycky budu usilovat o to, aby mezi těmito subjekty byla vedena korektní debata. A dokonce, když se schylovalo k tomu, že bude vláda, jejímž dominantou je hnutí ANO Andrej Babiš, nějakým způsobem poskládána, tak já jsem několikrát hovořil i s Tomiem Okamurou o tom, že by bylo ideální, kdyby se našla společná řeč, protože ve dvou by ten tlak na dominantu té vlády byl nepoměrně silnější. No nakonec to dopadlo, víme jak, prostě sociální demokracie a podobně. Ale přeci i když si srovnáte SPD a sociální demokracii, tak co dělala sociální demokracie k 70. výročí NATO? No, já jsem si dovolil v jednom článku takovou slovní hříčku, že kozáčka díku vzdání tancoval i každý hamáček prostě. Toto SPD neudělala. Takže, jako pardon, pro mě jsou podstatná taková srovnání, ale nějaké slovíčkaření prostě není do pichu. Souhlasím. Tak další dotaz. Jo, ještě ten, ta druhá část, jestli Andrej Babiš netěží právě z toho, řekl bych, tady píše posluchač Černík, jiskření mezi KSČM, ČSSD a SPD. Jestli z toho netěží. No nepochybně z toho těží, i kdyby to nebyl jeho záměr, tak mu to nahrává, prostě přihrává mu to další hlasy a body logicky.
A on podle mého soudu, a někteří jeho lidé na tom možná i docela systematicky pracují, a z hlediska jeho zájmu, já tomu rozumím, jako kdybych byl v jeho kůži a měl takový program, jako má on, a takové cíle, jako má on, tak bych asi to velmi bedlivě monitoroval a nějak bych se z toho snažil prostě vytěžit. Je to tak, zásadní chybou celé této, řekl bych, části politické struktury je, že nedokáže najít společnou řeč v klíčových prioritách a konfrontovat v zásadě zleva vládu z tohoto hlediska. To se neděje. No a pochopitelně tak o to víc sklízí voličů a bodů a tak dále Andrej Babiš a hnutí. Ano, je to tak. Další dotaz. Moc zdravím správné chlapy a vlastně ze Skálu a Kapala. Jak se pan Skála dívá na to, že si vzorná evropská údernice Konečníková vozí zadek v Meďákovi s řidičem a mluví zprostě jak dlaždič? Snad si nehraje na Lenina. Ten měl sice Rolse, ale Meďák může být dobrý základ. Voliči KSČM jezdí často Felicií, nedělá to dobrý dojem. A nějaký mladý podržtaška Filipa má Audi R8. Toto nemá s komunismem nic společného. Moc zdravím, Petr z Prahy, ale Pepo, na to odpovíme později, já teď jemu telefonát. Halo. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zde Pepec z Podolí. Já vím. Zdravím váženého pana Skálu, z kterého si natolik vážím, že si nechávám říkat skalní skálovec. Ale v každém případě, já vás nechci trápit, pane Skála, ale faktem je to, že ke všem těm událostem ještě mě jakožto voliče dorazilo podepsání té africké vyhlášky poslanci parlamentu, a to včetně pana Kohlíčka, protože ta vyhláška nemá se tomu to nějak rozkytovávat, ale je to v podstatě rasistický výnos. Takže já jsem teď jako volič úplně v takové depresivní situaci. A ještě bych se vás zeptal, než mi to vysvětlíte, protože já zase budu sedět v počítači. Říká vám něco jméno Daniel Hilský? Hilský? Já znám překladatele Shakespearea Hilského, ale ten se jmenuje jinak se s tím jménem. Neznám, taky mi to nic neříká. Tak, já jenom, že jsem měl na nějaký diskuzi právě související s vaší osobou, bylo to po těch po tom mimořádným sjezdu, tak jsem tam měl takový slovní konflikt, diskuzi, kdy mě, ne nějak prostě to ne, ale prostě napadnul mě, že se zastávám vás a že nejste politicky dozrálí a takový divný blábol, že jsem si říkal, pro boha živýho, co ten člověk píše, o čem to tady vypráví. No a pak jsem akorát sledoval, jak teda ti ostatní lidé v té diskuzi se přidávali na moji stranu, a to není podstatný. Jenom jestli můžete okomentovat ten podpis té africké vyhlášky a dát mi nějaký povzbuzení, jestli tak a ještě už se konečně schopí. Děkuji moc za odpověď a utíkám poslouchat. Děkuji, dobrou noc. Dobrou noc. Já jenom, Pepo, když dovolíš panu Pepkovi, tak já mám v plánu zavolat Jaromíru Kohlíčkovi, pozval ho k nám do studia, kde bych se ho právě na ten jeho podpis pod tou smlouvou, včetně pana Maštálky a paní Konečné, kde bych se ho na to ptal. Ano, to bude nejlepší, ať se Jaromír vyjádří sám. Přesně já tak. Jsem pochopitelně ve chvíli, kdy to začalo vyvolávat emoce, tak jsem si dal tu práci a ten dokument jsem si pozorně přečetl. Argument všech tří komunistických europoslanců říká, že ten dokument je v podstatě namířen proti bývalým koloniálním velmocím, což je do značné míry pravda. Ale ten dokument, on zmiňuje, řekl bych, vinu koloniálních mocností za vyrabování afrických zemí a tak dále. Ale to přeci je málo. Já si myslím, že povinností komunistického poslance, ať už v Evropském parlamentu, či v Národním parlamentu, když přijde takový dokument, je říct si, že no to je skvělý, že teda přiznáváte svoji vinu, ale pak laskavě udělejte něco pro nápravu a nehlásejte
sladkobolné prázdné fráze o toleranci a tak dále, které si pak někdo dokonce může vyložit jako právo na intoleranci vůči toleranci, jakože tedy, když má někdo vinu, a to je nesporná pravda, na poničení této části světa koloniální politikou, takže jak si musíme být my zase vstřícnější k tomu, či onomu. Tak to není. Je to typická liberální demagogie, celý ten dokument, kdy přiznává určitý problém, dokonce přiznává jeho viníky, ale vyvozuje z toho úplně jiné závěry, než má. A tady si myslím, a to mě mrzí malinko, já nechci Jardovi tady ubližovat, ale možná v chvatu to nějaký přehlédl, on to nechce k tomu vyjádřit sám. Já si myslím, že povinností komunisty je k tomu přistoupit takto, nechci s tím dlouho zdržovat. Nabrat to na vidle, říct ano, konečně jste přiznali svou vinu, ale nehlásejte tady prázdné jalové fráze, které nic neřeší, které dokonce otevírají vrátka něčemu, co je nepřijatelné, byť velmi nepřímo, to je třeba zdůraznit v tomto případě. A pojďme žádat jasné kroky, které budou řešit jak následky toho koloniálního drancování, tak samozřejmě i příčiny migrační vlny. Takhle by se k tomu měl postavit komunista. Tak ono nejdůležitější na tom všem bylo, já se k tomu taky nehýlám velice krátce, že jako v každém dokumentu v současné době vzešlým z Evropské komise, tak se tam objevila věta, že ty signatáři, tedy ti, co to podepsali, souhlasí s přijímáním migrantů bez jakýchkoliv podmínek. Takže to byla ta nejdůležitější věta, která tam byla, a tím podpisem se čeští europoslanci zavázali ty migranty přijímat. Tak a teď je k tomu dotazu, co jsem tady četl. Jak se díváš na to, že paní Konečná hlásá boj proti kapitalismu, že kapitalismus je zrůda, a přitom si jezdí milionovým autem a s řidičem? To znamená, se ptá tady posluchač Petr z Prahy, zdali to není kázání vody a pití vína? A další, no to je asi podstata všeho. Tam byla ještě ta otázka týkající se jistého Alexandra Rudišara, který mobilem za 5 milionů. Ano, R8. No to je bohužel nikoli jediný případ, nebo příklad toho, co v levicové veřejnosti a povíce mezi potenciálními či skutečnými voliči KSČM dělá hodně zlou krev. Tento Rudišar je synem dámy, která donedávna byla náměstkyní ministra průmyslu, či ministrině průmyslu a obchodu. A tato dáma posledních 30 let střídavě působila v roztodivných postech. Jejich společným jmenovatelem bylo, že zastupovala zájmy cizího kapitálu a moci proti České republice. To je nesporné prostě, a kdo si tohle umí spočítat, tak bohužel mu z toho vyjde velmi nepěkná věc. A tento mladík, který snad kdysi dokonce kandidoval někde za TOP 09, jak se psalo, nevím, já jsem to neprověřoval. Tak já mám jednu otázku, kterou nikdo nechce předsedovi říci nahlas, tak já si mu někde budu muset říct, až se uvidíme. Mě by velice zajímalo, co tak neskutečně hodnotného a neocenitelného mohl předsedovi parlamentní strany zvané KSČM a místopředsedovi poslanecké sněmovny poradit člověk těchto parametrů. Mě by opravdu zajímalo, v čem KSČM dostala jakoukoliv přidanou hodnotu od mladíka, 30-letého s autem za 5 milionů, typického představitele zlaté mládeže. V životě jsem od něj neslyšel někde jednu jedinou myšlenku. Tak v čem spočívá ta přidaná hodnota, že tedy si musíme nechat dělat ostudu tím, že nás probírá bulvár i za takovýhle prostě vazby. Těch vazeb je víc, víme to, nechci je tady rozmazávat. A pokud nebo ten auťák, no je to, není to šťastné řešení. Já si dovedu představit, Kateřina bydlí v Novém Jičíně, vlastně ve Starém Jičíně snad, takže jako to cestování po Evropě a po republice, kdyby to měla zvládat všechno sama za volantem, dovedu si představit, že třeba je to i riskantní, ale ten auťák skutečně je bombastický a myslím si, že to nikomu nepomáhá. To vypadá jako auto typického, jaksi dolarového nějakého milionáře minimálně, a to k imidži komunistického politika rozhodně podle mého soudu nepatří, souhlasím.
Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, citace. Evropská unie zajistí, aby euroskeptickým kandidátům byly zablokovány vstupy na nejvyšší místa v Bruselu bez ohledu na výsledky květnových voleb, pochlubil se šéf Evropské komise Jean-Claude Juncker. Zdroj SN. Nevím. Dle mého to už nepotřebuje ani komentář, nýbrž napřít všechny síly k opuštění tohoto pomateného spolku. A konečná, to je konečná. Ještě jedna věc. To, jak se zachoval poslanec Volný v pořadu u LX Veselého k Tomiovi, je demonstrace těžké vady charakteru tohoto člověka. Člověku bylo až nevolno. Lidé kolem něho by si měli dát velký pozor. Zdravím pana Skálu, slušného člověka, i vás, pane Kapale, Marian K. ze Severní Moravy. Tak prosím, Josefe. Mně teda ten konflikt, kterému došlo uvnitř SPD, velice mrzí. A mrzí mě i, já jsem s Lubošem Volným dvakrát, třikrát hovořil někde, na mě dělal dojem seriózního chlapa, který jaksi má v hlavě docela i věci srovnané a podobně. A když jsem pak viděl ten konflikt, tak mě velmi mrzelo, že se něco takového odehrává. No a to, co si dovolil Juncker, já bych to obrátil proti těm šiřitelům jalových mrákot a iluzí o tom, že když nás zvolíte do Evropského parlamentu, tak my ho změníme, Evropskou unii změníme občanům, když je to v zásadě socialistický projekt, i bláboli tohoto typu. Těmi si kdokoliv, ne levicový, ale opoziční, prostě může dělat jedině velkou ostudu. Já bych v životě nic takového zkus nevypustil a lidé, kteří nám takhle tu ostudu dělají, tak bohužel se to může velmi negativně podepsat na celkové pozici KSČM. Další dotaz. Zdravím oba ve studiu. Pane Skálo, z duše s vámi nesouhlasím. Ve 30 už musí mít vnitřně ustálený názor na svět a musí vědět, kdo jsou. A pokud chtějí být v politice, nesmí se nechat oblbnout a stáhnout. Pořbili KSČM, neomlouvejte je, píše Jana z Budějc. Dobře. Já je tady veřejně nebudu popravovat. Mě neuvěřitelně mrzí to, co se stalo. Snad to vyznívá ze všech mých slov. A jestliže zdůrazňuji, že hlavním viníkem je někdo úplně jiný a na tom trvám, tak zároveň snad nestrácím nějakou naději, skřičku naděje, že ty kluky ještě je možný nějak přivést na rozumnou cestu. Možná, že jsem naivka. V případě Artyoma Koryagina v tom hraje roli to, že on skutečně prošel takovou velmi spletitou životní cestou a možná, že já až příliš přihlížím k okolnostem, které ho v tom životě doposud provázely, nevím. Rád bych zdůraznil jednu věc. Absolutně nesouhlasím s tím, co se tam stalo. Můžeme se lišit názoru, zda je to u jednotlivých lidí napravitelné nebo není. V tom se možná ne zcela shodujeme, ale doufám, že si rozumíme jednoznačně v tom, že já neschvaluji nic podobného, jsem zásadně proti. A já jsem dokonce Ivanovi Davidovi volal 24 hodin předtím, než to vypuklo, pak se ke mně donesli zlověstné jaksi fámy. A vám se ukázalo, že to nejsou fámy. Ale prosím tě, připrav se na to, že tam budou nějací šílenci, co si vyvádět. Mě osobně to mrzí a předem se ti omlouvám, ale bohužel jsem dostal takový signál. Paní Jana z Pardubic píše, ptá se nebo oznamuje pro tebe, pro pana Skálu, že pískání při hymně nebyl žádný přešlap. Při té hymně to byla od těch mladých komunistů vyloženě prasárna. Ano, souhlasím, byla to prasárna, souhlasím. Tak další. Dobrý večer, pánové, asi blbá otázka, ale stydí se alespoň lidsky ti, které jste označil jako popichovače těch najmutých křiklounů? Opět budu volit KSČM, až doktor Skála bude ve jeho vedení, píše Mirek Sivančic. Děkuji Mirkovi Sivančic. Ne, ti lidé se vůbec nestydí. Vy asi víte, o kom mluvím. Lidé naopak na sociálních sítích a jinde popichují dál, já jsem to tady už říkal, posmívají se normálním lidem, kteří buď volili KSČM, no by možná volili KSČM, teď vyjadřují svoje rozhořčení. A oni místo toho, aby
našli nějakou zpětně cestu k ním, tak se jim ještě vysmívají a svým způsobem je urážejí. Bohužel vyšly asi dva články v Halo novinách, které tomu dávají úplně jaksi nezastřený průchod. Já osobně to považuji za naprosto nepřijatelného a v tom komentáři, který vyjde dnes na Parlamentních listech, já se tam k tomu vyjadřuju. Prostě to jsou lidé, které si opravdu režim pěstuje, on je potřebuje. Sám dělám legraci, že tahle ta sekta, ona řídne a pelichá čím dál tím víc, brzy se vejde do jednoho většího mikrobusu. Nicméně ona je, jaksi její umělá reputace nějakých gigantů, za nimiž buchví, kdo stojí a buchví, jakých intelektuálních kvalit oni dosahují, jim přirozeně vytváří mainstreamová média, protože se jim to velmi hodí. Oni za to zase do té televize a všude řeknou přesně to, co ona chce slyšet. Občas nás prokádrují tu jako nějaký normalizační, tak stalinistický, dogmatický, nostalgický. No a protože takový Ivan David těžko může být napadán podobnými nálepkami, protože jeho životní cesta před listopadem byla natolik nekorespondující s podobnými jaksi nálepkami, no tak toho dokonce začali jako kádrovat, jakože vlastně tak trošku někde na půl jednou nohou mezi nějakými fašouny, tak to je prostě nehoráznost. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z Prahy. Já bych se, Pavel můj jméno, já bych se chtěl zeptat pana Skály ohledně pana VK a Aeronetu, který jako na vašem rádu se často řeší. Tak jaký má názor na obsah těch článků, který pan VK publikuje, aniž by řešil osobu toho pána, aniž by ho nějak nálepkoval. Jde mi o to, že v těch článcích bylo zveřejněno i to, že za SPD, nebo za vznikem SPD v pozadí stojí pan Hřečka, pražský kmotr. Zároveň tak pan VK zveřejnil to, že pan Vyšer jezdí tím drahým autem a probíhá nějaká korupce v řadách KSČM. Takže jde mi čistě o to, jestli pan Skála s tím obsahem těch článků tam souhlasí nebo ne. A to je asi víceméně všechno. Možná pak ještě bych se zeptal, jak hodnotí včerejší podle mě tragickou účast na pětní akci za upálené ruské mluvící občany Ukrajiny v Oděse. Děkuju a budu poslouchat. Mějte se hezky, dneska. Tak já bych se nejdřív vyjádřil, jestli dovolíš. O tom jsem tady hovořil také o panu Hrdličkovi, že zatím je, že za zvykem SPD, to mi o to jednoznačně vyloučil a vyloučili to všichni, se kterými jsem mluvil, a to byli ti, kteří odešli z Úsvitu spolu s vyloučením Tomio Okamury. Žádný pan Hrdlička za nikým, za vznikem nebyl. Tomio ho viděl jednou jedinkrát na nějaké společenské akci, jak tady říkal. Tak to je jedině to. A co se týče těch článků, tak k tomu mám jediný komentář. Věř a víra tvá tě uzdraví. Kdo chce věřit, věří, kdo přemýšlí, přemýšlí vlastním mozkem. Prosím, Josefe. Já jsem si povšiml, že pan VK musí mít, a tím mám na mysli obecně, nikoli toto konkrétní téma, pozoruhodné zdroje informací, jeho některé příspěvky nepochybně daleko vybočují za to, co se člověk dokáže dozvědět v jiných médiích. Zhrada těch fakt a argumentů nesporně jaksi pravdivých byla, to já bych nerad s nimi polemizoval. Je velmi produktivní ten zdroj, je velmi osočovaný a dovedu si představit proč a kým a tak dále. A tak bych to řekl, pan VK někdy vstupuje na plochu, která samozřejmě proti němu vyvolává neskutečnou zběsilost. Mám na mysli vše, co souvisí s židovským etnikem a s různými proudy v sionistickém a jiném hnutí. Já osobně na tuto otázku vždycky reaguji tak, že každou kritiku, ostřejší kritiku
podobných věcí, a to přeci nikdo není, nesmí být věci vyňat z práva být kritizován. Nejraději formuluji nebo reprodukuji z židovských zdrojů. To je podle mého soudu nejlepší taktika, protože to je nenapadnutelná. Jestliže osvícený, kvalifikovaný činitel židovským původem, židovského etnika, se vyjadřuje kriticky k tomu všemu, tak dobře, tomu naslouchejme a tak dále, a nikdo mě nemůže obvinit z antisemitismu. Antisemitismus, nebo obvinování z antisemitismu je oblíbený klacek určitých politických sil, kterým chtějí umlčet každou kritiku. Asi takhle. A pokud je o situaci uvnitř SPD, už jsem tady řekl, že mě mrzí, že tam dochází k tomu tření. Četl jsem některé ty materiály pana VK. Já to neumím posoudit, nechci to posuzovat. Nemám přístup k prvotním zdrojům a dokud mě někdo nepřesvědčí, že to je tak, jak pan VK píše, tak nemám důvod to někde jaksi nahlas reprodukovat, protože to se prostě nedělá. A byl bych velmi zklamán, kdyby se ukázalo, že je to pravda. Ne, není. My jsme tady měli jednu z koordinátorek Moravskoslezského kraje, která se svým manželem pracují na znovu obnovení Moravskoslezské organizace, která zcela jasně ukázala, čím a jak působil tehdejší šéf toho Moravskoslezského kraje a naprosto podle stanov byl ten Moravskoslezský kraj zrušen a znova se obnovuje. Protože aby si někdo dělal vlastní soukromé stanovy k přijímání členů a přijímal jenom ty, kteří mu budou lízat kliky, to v žádné straně nemůže být přeci akceptováno a dovoleno. A navíc to byly snahy o získání finančních, velkých finančních prostředků, takže o nic jiného tam nešlo, než naprosto stejný případ jako v Úsvitu o zničení té strany. To se nepodařilo. Takže chci znovu zdůraznit, já nebudu reprodukovat žádné tyto verze, protože nemám nejmenší důvod, nemám v ruce žádné argumenty, které by jim odpovídaly a tady to vyslechnu, přečtu si to a to je všechno, co s tím udělám. Ale tam byla ještě druhá otázka, já jsem ji pozapomněl, Vladimír, kdyby si mi pomohl. Posluchač měl dvě otázky, ta druhá se týkala... Jo, ty to už si nepamatuju. A nebyla nezajímavá, to mě mrzí, že mám teď malý výpadek paměti. Já taky už jsem četl, já jsem zase četl další, jo? Tak no. Necháme to, my to mluváme se. Vemu další otázku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Skálo. Jak pan Skála vnímá nedávné průzkumy USA, kde mladí lidé více věří ideje socialismu než kapitalismu? Ptá se Jiří Neuberg a dodává, že nestíhl první hodinu, tak jestli KSČE a SVD, jejich rivalita je součástí boje o přetahování voliče, nebo jde o individuální přístup konkrétních členů? Ty signály, které přicházejí opakovaně ze Spojených států, že dochází k zásadnímu zlomu v myšlení mladé generace, představují neuvěřitelně jaksi slibnou šanci. To není zdaleka poprvé, kdy se taková průzkum veřejného mínění či statistika objevily. Pochopitelně představa milionů některých Američanů o tom, co to socialismus je či není, je někdy naivní a ne zcela to je socialismus, to co mají v hlavě, ale sám fakt, že k tomu zlomu dochází, je mimořádně pozoruhodný. Čili já v tom vidím velkou šanci a dokonce přemýšlím, s kým z amerických partnerů se do toho tak trošku pustit a využít to i v našem politickém prostředí, protože přeci cokoliv přichází ze Spojených států, tak na to má lec jeden Čech zvyklost jako koukat s otevřenou papulou, takže to by nám velice pomohlo. A pardon, zase jsem se zamotal do první otázky. A druhá otázka je, jestli ta rivalita současná, jestli je součástí přetahování voličů, anebo jestli je to na osobní rovině. Tak popravdě řečeno, za normálních okolností přeci KSČM a SPD jsou objektivně do jisté míry soupeři v boji o kriticky naladěné protestní hlasy. To je normální, to není žádná válka, to není žádný jako naschvál.
to je tak dáno prostě objektivně. A já si dokážu představit průběh i výsledek tohoto střetu úplně jinak. A jsem rád, že i Tomio Okamura ocenil tu naši debatu, kterou jsme u tebe, Vladimíre, tehdy měli. Ne jako přestřelku, kdy se budeme navzájem nadávat a nálepkovat a kde co. Na to jsou jiní velmistři, kteří bohužel neumí to, co umět mají. A naopak prostě jako stvořivý, korektní souboj o výklad klíčových témat, které jsou v našem národním zájmu a v zájmu mezinárodní bezpečnosti a podobně. To je přeci kolbiště, kde já bych rád s SPD prostě takto komunikoval, podobně jak se tak má komunikovat třeba se sociální demokracií. A tam bychom se navzájem do jisté míry inspirovali a snad mi nikdo nevytkne jako neskromnost, to vždy řeknu, já bych osobně v tom uplatňoval určitou argumentační iniciativu, na kterou by ta druhá strana musela nějak reagovat. A předpokládám, že SPD by se dopouštěla téhož vůči nám nebo vůči mě. To je normální. A taková debata posouvá tu politiku prostě někam dál. A samozřejmě na základě jeho průběhu výsledku se rozhodnou i voliči. Ale to je úplně jiné. Jiný rámec, než jaký vidíme prostě dneska a dneska. Ano, je pravdou, že už jsme tady o tom před chvíli hovořili. Pro některé lidi je SPD prostě jakýsi fackovací panáček, kterým si ukájí svoje nějaké prostě zabindrákované, já nevím co. A v podstatě záměrně blokují otevřený přístup některým tématům. A to je na tomto nejškodlivější a nejnebezpečnější. Čili z mé strany to nikdy ve vztahu k SPD takhle nebylo a nebude, pokud by se nějak zásadně někam nezměnili. A věřím, že i Tomio Okamura a jeho kolegové, někteří jsou schopni prostě už jsme si to dokázali. A tím, jak si vzdálenější je mi takový přístup, o kterém hovořím, prostě, že takhle to vidím já. Tak a poslední otázka, protože budeme se končit o něco dřív, abych se spojil s panem Doležalem v LA. Budeš se, Josefe, i letos zúčastňovat oslav konce války v Moskvě? Ano, jsem rád za tu otázku. Bude to kratičká cesta od 8. do 10. května. Bude obsahovat všechny ty nejkrásnější součásti, to znamená účast na vojenské přehlídce na Rudém náměstí, účast v nesmrtelném pluku, já už jsem jednou v Moskvě v něm byl. Ano, ano. Pochodovalo téměř milion lidí. To je impozantní zážitek, prostě vidět lidi všech generací, skoro každý má fotografii nějakého svého příbuzného, který buď padl, nebo se vyznamenal v té válce. Tam si člověk uvědomí, co to bylo za gigantický výkon, ještě víc. Tentokrát nás pan velvyslanec údajně přijme, on nás tam jede tentokrát přes 50. Budou mezi námi i lidé typu Felixe Slováčka, takže to už rozšiřujeme svůj akční rádius stále víc a dovolím si poznamenat, že právě zakládáme konečně ten spolek, který tyhle věci bude nějakým způsobem organizovat, a včetně jakési argumentace a podobně. A je nazván Magistra Vitae, čili druhá část známého hesla Historia Magistra Vitae, historie matka moudrosti. A to zakládáme právě a budeme prostě na tomto poli působit i víc. A to zdaleka nejen na ruské téma nebo na naše téma. Já jsem dneska třeba měl pozornou debatu s velvyslancem Kubánské republiky v Praze, velmi modrý mužem, byl nám na náměstkem ministra vědy, technologií a životního prostředí a požádal jsem ho o nějaké zajímavé materiály i k dějinám Kubánské revoluce, Kuby před revolucí toho batistovského režimu a podobně, protože u nás většina lidí o tom nemá nejmenší tušení, my bychom rádi takové informace široké veřejnosti prostě zpřístupňovali. Ano, v Moskvě budu velice rád a už se na to těším. Pepo, děkujeme, že jsi se nám udělal čas, musím rychle končit, abych stihnul v 8 hodin, který právě uplynul, zavolat do LA. Takže díky moc a přeji, aby se ti to jak v Moskvě, tak i s tím restartem povedlo. Všechno nejlepší. Moc děkuji, hezký večer tobě i posluchačům. Takže měj se hezky, nashledanou. Tak já musím teď okamžitě pouštím znělku a budu volat pana Doležala do LA.